Čau lidi, vítám vás u toho videa, to bude reakce na The McWrap. Ej, jsem spálenej, OK, jdem si to pustit, hej. Note o to. No. Vždycky mi to není určitě. Dobrý Mare. Jdem to skipnout, hovno 100 litrů, jak piča. Ty pičo. Jdem na to. Čus, vítáme vás u nového dobrý den dílu talentové soutěže The McWrap. Ty se právě nacházíme v Biofilms, kde nabíráme techniku na natáčení 4 soutěžních videoklipů. Soutěžící mají k dispozici velký ateliér a letkovou stěnu. A je pouze na nich, jak svůj videoklip pojmou a vymyslí. Všechno to řešili s režisérem Honzou Strachem, kterým s tím zároveň. Ej, Jan Strach, shoutout, big br, Jan Strach, klip jak z med, klip jak z Ameriky, klip jak z vesmíru, klip jak z... Prostě kámo, ty klipy, to nejde popsat, to je normálně jak Mona Lisa, kámo, to je normálně obraz, kámo, další, prostě klip, prostě boom, čum. Bum, z toho to vej. Shoutout, ten strach. Tak, vole, jdem dál, vole. Posílou si svojí kreativitou. A když už můžeš okay, okay. Technice, pojďme jim to zabalit sebou. Yeah, ten být ne. Yeah. Nabí, ha. Hard, musím to dát, ha. Nabíhám tam! Ha! Vítám vás v studiu v Klecanech, kde naše 4 soutěžící čeká výroba hudebního videoklipu. Každý z nich má pouze 2,5 hodiny na to videoklip natočit, což není moc času, není? Ale tady tohle studio nabízí poměrně elegantní řešení. Okay. Přímo tady za mnou se nachází velká bílá stěna, ze kterým... Kámo, já to nepochopím teď. Můžeme prakticky udělat cokoliv. Okay. Soutěžící je to vlastně jejich takový plátno, green na kterým screen, my můžeme dát jakoukoliv barvu. Zkrátka cokoliv oni se nadiktujou. A potom je to tato lehce přehlednutelná letková stěna, na kterou můžeme zase dát jakýkoliv animace. Okay. Nebo jakýkoliv content oni si vyprosí. Zároveň jim budeme krýt záda já a Matěj Ciba. Přičemž já jsem s nimi řešil už dopředu celkový obsah, to, aby vlastně ten klip fungoval, aby neměli velký oči, jo, protože samozřejmě... To je mega kam. Většina z nich nemá natočených moc hudebních videoklipů a chceme jim pomoct natolik, aby to bylo i vyrobitelné za těch 2,5 hodiny a aby si nenaběhli. Pojďme se podívat na to, jak jim to půjde. Jdeme do práce. Jo, to, že já už jsem klipy dělala svoje a střihala... prostě... Jsem to samozřejmě, musím všechno vymyslet sám. Takže ti nezbývá nic jiného, než mít detaily domyšlený, protože když přijdeš na místo, tak pak tápeš. Tady se nám řeklo, hele, udělejte... Já jsem úplně piči, kamo. Tanzá reakce, budu úplně piči. Let's go. To samé, my vám pomůžeme technicky, ale ukažte, jakou máte kreativitu. Jo, vole. Kreativita hard. Tokio mi vlastně poslala komplet sepsaný scénář, rozepsaný na scény nebo na záběry. Myslela vážně na všechno, kdy prostě zmiňovala v tom textu záběr na psa, záběr na chain, záběr na tetování. A vlastně málo kdo v takhle brzké fázi té kariéry umí přemýšlet nad tím klipem tímhle způsobem. A ještě mi v klipu kámo trávu. A to by mi asi stačilo. Já teď jsem měla jako období, kdy jsem flila s kámošema a do toho mi vlastně psal ten Honza, protože on jede bomby i o víkendu, on mi psal v sobotu, ať mu pošlu loga, no. Takže já jsem tam generovala loga u ohně s flaškou u bazénu, jako zajímavý. Je takový jako těžký zvládat i kalbu, i kariéru a tohle je mnohem důležitější a naštěstí jako to dopadlo. Nerada jsem někde jakoby sama, mám ráda sdílet něco s lidma, takže jsem šťastná, že tyhle ty 3 holky, které mi tam zahrály, krásné holky, které tancují se mnou v klubu, utyče, rozumný, inteligentní,
My Schmerz, My Iskru. Jedna holčina Andy, ta dorazila, to je taková technoprincezna. A jako pro mě je to fakt, děkuju, že tady byli, jsou nádherný. Shoutout. Pičo. Co se týče nějaký jako performance před kamerou, tak jsem se vůbec nebal, že byl nějaký problém. Ono většinou tanečnice a stripterky mají prostě už sobě ten tanec jako zarytej. No jasný, trochu zase je tam prostě. Se bál, aby to je tam. Bylo moc jako taneční, nebo vlastně ona to moc nechtěla utáhnout na tom tanci, ale měla i dobrý gesta a má prostě v očích něco, co podle mě dokáže v tom klipu dobře. Já mám v očích pičo, no má Vietnam. Já jsem teďka úplně v píči. Převyznít, jakože to vlastně může se pěkně propsat. Holka to má těžší, no. Mám toho hodně co na sobě změnit, protože když jsem ve své realitě, tak jsem Simona, která má hnědý vlasy a nehrotí prostě vzhled moc a chodí v teplácích a tohle. Ale Malibu Stacy je někdo jiný a to je prostě profík, který stojí před kamerou a dá to hodně práce. Místo opera, ještě teď mám všechno, si to načertám, nejsem světka, ani štětka, a moje čelo a taky štěká, a ty nemluv, když se tě neptám, budu všichni, ty zůstaneš potkán, jsem heroč, mám heels, a jak je jejich ego. Doufám, že to vyhraje ona. Bála jsem. Protože mi to připomíná, vole, že ona by klidně mohla switchnout a být úplně badass, víš co, úplně taková ta. Já to nechci, aby, já nechci to říct, aby to znělo fakt na píču, kámo. Ale prostě ona by byla taková ta ideální badass bitch, víš co. Jakože třeba, kámo, v Americe, dejme tomu, že je to třeba Cardi B, víš co. Tak ona by byla úplně, že tady, jakoby, já nevím, jak to píči, prostě. Prostě nemyslím to zle. Se pozornosti, bála jsem se, když řeknu takový to slovo sláva, bála jsem se toho, ale je to lepší, než jsem čekala. Nechat si k sobě pustit jenom ty lidi, kteří opravdu ten názor jako za něco stojí. A je jich hodně, já jako propustím hodně názorů, i kritiku, naopak. Ale můj názor je, že dobrý. To je mi mnohem milejší, ale nějaký písmenkový válečníky, jako to mě nezajímá, takže jsem za to hrozně ráda, co se děje, baví mě to. Nebojím se toho, že by ten klip nefungoval, jenom mi přišlo, že si mohla trochu víc pohlídat vlastně ty detaily, jakože natočteme ještě tohle, nebo pojďme ještě udělat víc záběrů tady. Hodně se potom už nechala vést, což je v pořádku, ale tím, že ta soutěž je o tom, že vlastně ona si musí říct, jako chce, jakou má ona představu, tak možná těch detailů mohla nabrat. Mega usí, kámo, jak to točí, kámo, mega cením. Víc, aby... To je insane, kámo, to je insane. Já nevím, já v tupé, kámo, úplně to ty pičo cením. To nebylo. Teď jsem tady viděl v opici v rohu pokoje, kámo, co mě... To jenom re... Ne, jdem si prudat. Každopádně klip bude fungovat a myslím si, že to může být jeden z těch jako lepších z té čtveřice. Ale to uvidíme, co na to řeknou naši Hero Hero. Tenhle klip bude hodně, budem tam hodně natřásat esis a budou tam libový kundy a bundy, růžový bundy a chihuahua kundy a tak dále. A bundy. A libová letka, takže... Chihuahua letka. Ten klip, ten bude mít milion zlídnutí. Fak jo. A ty musíš být i jeden z nich. Fak jo. Snad to vyzní... Spíš jako hustě, než jako... Hustý! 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 Lukáši, nekřiš tolik, promiň. Často, když jsem vymýšlel nějak klipy, tak... já jsem měl nějakou jako svoji vizi, která prostě nejsem k tomu úplně zdatnej a často to in the end vypadá jinak. A hlavně jsem vždycky chtěl mít nějaký klip, který bude dynamičtější, bude to, budou tam rychlejší střihy. Já mám prostě vždycky rád vlastně, když to člověka udrží jakoby v pozornosti. Je to a vlastně takový decentní. Jako hodně se to váží na ten beat a na jakoby dynamiku jak toho vokálu, prostě tak té hudby jako takový. Oproti ostatním soutěžícím je Hine the Kid hodně jakoby abstraktní a pocitový artist. Vlastně to zadání z jeho strany do jeho klipu
bylo hodně jako obecný, takový prostě, jak vycházelo to z jeho pocitu. Já jsem měl nějaký vibe, hlavně jsem to jako ani tolik nehrotil, že bych to chtěl nějak vyloženě úplně specificky. Mám pocit, že on ten vibe jako dost rychle pochopil, navrhl prostě přesně vlastně něco, co mě na první dobrou přišlo jako úplně super. Dostal jsem od něj, že hned vlastně zprávu, když jsme to řešili, přečetl jsem zprávu, říkal jsem si, pochopil to, ví přesně, jakoby, co mám na mysli. Dostali jsme se rychle do toho bodu, že aha, máme hotovo, okay. Tak teďka něco natočme. Což je podle mě jako nevyužití plně toho času, který měl, že mohl vlastně mít víc nápadů a mohlo se to využít prostě krok po kroku, ale zároveň je to vlastně simple a možná tím to bude nakonec hezký, že to bude takhle jednoduchý. Šlo to docela smooth celý, jo, nejdřív jsme vlastně udělali tu čistou, já jsem se jakoby cítil dobře, to je taky jako mi přijde hrozně důležitý, abych jako si užíval ten song, abych tam byl prostě ve vibe, aby ty pohyby byly jakoby, abych byl sám sebou, šlapalo to jedna věc, druhá věc, nezasekávali jsme šlapalo se to. Jako fofr a fofr. A mi přijde, že jsme všichni jako chápali, jaký má být ten vibe. A... Kámoš, se rozdá pítě. O to bylo jednodušší. To bylo dobrý jako klip. Procenta skládá z takových jako zajímavých přechodů, kde kamera kolem něj projíždí nebo do něj najíždí vlastně a znovu se objevuje na té scéně, takže vlastně divák je v neustálém takovém koloběhu a zmatení toho, kde se vlastně ta kamera nachází. Jsme piči, bo. Do piči. Tu lásku, kterou budu dostávat a kterou dostávám už teď, tak chci vždycky vracet tím, že budu pokornej, tím, že budu real, tím, že budu dělat kvalitní věci a tím, že budu prostě člověk, víš co. No a už mě potkali na ulici asi dva lidi. V jeden moment jsem byl docela nachcanej, šel jsem od kamaráda domů a v půlnoci na Žižkově mě zastavil týpek. Kámo, můžu se s tebou vyfotit, prosím mě, to bude... Ej, kámo, jasný, vole. Mám skáv, vole. I když to působí, že ten klip je vlastně jako jednoduchý. Skáv. A z naší strany tady těch jako výrobců vlastně možná výrobců. Trochu odfláklej, že to fakt byla jako rychlá práce. Tak si myslím, kámo. Že se to celý jako hodí a koncepčně to dává smysl a lidi to bude baví. A nemyslím si, že je nevypadne. Ale stejně jako minulýho prostě... Kámo, kdo vypadne, do píči. Je to fluid, je to vibe, je to fluid? Experience. Zažereš se do toho, ty vole. Pohltí tě to a prostě něco. Půjdeš se mnou na tuhletu tripy cestu, kde uvidíš, jak se dá prostě zažívat život milionem cest. Dobře, zajímavý. Dobrý promo. Já jsem původně přemýšlel, že to uděláme, že uděláme vůdu klip, že bude vůdový klip normálně, tak jsem to zamýšlel, a protože už se teda dalo, že to bude v ateliérech. Nevymýšlel jsem to přímo jako mířeně na nějaký, jakože tak, ale spíš prostě jsem se snažil třeba hledat klipy, co mě na tom baví, co bych chtěl do svého, ale nenašel jsem vlastně nic, co by mě tak naplnilo, když jsem normálně vymyslel prostě podle hlavy, no, jak jsem to cítil, jaký scény tam hodíme. Vždycky a tak. Podle hlavy. Na Harvey mi jako hrozně vidět, že mu na tom extrémně záleží, ale že vlastně si s tím ještě úplně neví moc rady, že nemá moc těch zkušeností, což je samozřejmě jako přirozený, když člověk rapuje 3 roky, nebo tuším, že tak o tom to zmiňoval v tracku, tak je přirozený, že člověk vlastně jako neví a je potřeba mu poradit, takže to jsem se i snažil, ale on je zároveň trochu tvrdohlavý, takže tam místama to moc nešlo. Zkrátka je potřeba ještě čas, je potřeba to pilovat. Yes sir, nesmíš být tvrdohlavý, kamo, musíš si nechat poradit, more. Jak jsem si právě napsal s Honzou, že ať já mu pošlu nějaké své představy, okay. Tak jsem jako 4 dny v kuse furt jako jsem si vždycky říkal, nechám to bejt, v pátek se na to podívám, ale furt mi to vrtalo tou hlavou, jo. Takže jsem vrtalo, potřeba říkám, co jako já vymyslím. Víš co, byl jsem se trošku jakože nervózní, že jako aby to nebyla za spíčovina a takhle. Yes. A pak jsem vlastně už v pátek přišel domů a kámo, jsem to nějak přepsal. Musíš přemýšlet, že to není píčovina, víš co. Dvakrát. Musíš na něm přemýšlet, že to není píčovina.
třikrát říkal jsem si, že jsem to vlastně vymyslel docela jako po píči. OK, po píči. Jediný, co jsem dostal, tak byl dlouhý odstavec nějakých pocitů zase, ale tentokrát fakt jako chaotických. To došlo až do toho, že jsme byli tady na místě a vlastně jsme to trochu vařili z vody, no. To asi tak i podle toho bude vypadat. On zase má výhodu té své energie, že on zase jako dokáže na kameru, on to dokáže jako zaplnit ten obraz a být natolik jako zábavný, možná vizuálně, aby to bylo OK, ale myslím si, že zatím slabší, no, jako jeden z těch slabších, co se přípravy týče. OK. Jsem spokojený vlastně nadmíru, protože já už jsem měl vlastně problém s tím trackem v tom studiu, že už nějak by ten track trochu sral, že jsem si myslel, že můžu dát líp. Ale když jsem to už měl oposlouchaný, jsme s Dobrém udělali už ten finál, tak už mě to vlastně přijde jako bomba, už jsem, dobrý, fakt, jsem stotožený s tím trackem, takže mi to bavilo. A vlastně celkově tvorba toho klipu byla podle mě super, že jsme si jako všichni vyšli vstříc, nějak jsme promýšleli nápady a podle mě výsledek bude stát ready, za to. Ready. Stalo se to, co jsem si myslel, že se stane, jakmile se zapla hudba, tak se dokáže přepnout do módu, kdy prostě je ve svém a dokáže zapnout gesta, který má podle mě natrénovaný. Trénoval si myslím a jde u domu, je to v pohodě. Podle mě jsem trošku za začátku bojoval, moc mu v tom asi nepomáhali kámoši, který tam měl, který ho spíš jako znejisťovali, než aby ho podpořili tím, že hele bro, jsme tu s tebou a jdem do toho společně a ukázali tu energii, oni vlastně jako neustálý posměšky a neustálý takový jako i nejistota na jejich straně vlastně trošku to schazovalo ten celek. Vybíral jsem to pečlivě, ale zase nakonec jsem vybral jako víc lidí, ale půlka z nich nemohla tohle a nakonec to vlastně sešlo, že jsme přišli tak, jak jsme přišli, ale jsem s tím spokojený. Bolí mi prdel! A to je taky důležitý, takže jsem spokojený s tím, co tam praví a když jich není moc, tak to stačí. Moc si nepohlídal teda to, co si vlastně na sebe vymou ty jeho lidi. Přišel vlastně jako tři v černým a jeden v červeném a hrozně by to bylo do očí prostě v té paletě jako barevný, která by tam před tou letkou byla, která byla stylizovaná. Takže jsme ho ještě tady museli převlíkat a nějak jsme to vymýšleli na místě, takže to je jako další věc, která si mohla řešit dopředu, podle mě. Tak já si komentáře běžně čtu, jakoby mě to jako na moji mentalitu nedělá problém, já mám těžce jako v píči, takovýhle lidi tam píšou hovna o nás nebo takhle, takže mě to vlastně ani jako nějak nezasahuje, ale jako lidi už mě začínají poznávat, jakože když jsem se procházel po hudu a takhle, tak už mě fakt jako poznávají, píšou mi non-stop, jakože fakt hodně mi píšou, až se tomu divím sám. Jsem za to rád, no a jako hejt bude vždycky, když něco úspěšného, jo. To je jasný, vole. Hejtovat si můžou, ale my jsme tady. OK, zajímavě řečeno. Musí to fungovat s tím trackem a uvidíme, jak se to sedne v postprodukci, jak to celý vlastně zapadne do sebe. Nechám se překvapit o tom, co rozhodnou lidi. Myslím si, že to je těžká raketa, která by vás mohla urvat ze židle, takže okay. Check it out a nebudete zklamaný, si myslím. Není to nic pro epileptiky. Jízda jako svině, těšte se. Nic pro epileptiky. OK. Měl jsem poprvé úplně jiný koncept, vlastně bylo to víc propracovanější, ale nějak to nevyšlo, jako byl by to moc náročný, takže jsem to spíš udělal, takže jsem provozoval na místě. Vlastně mi se napsal jen pár zpráv, vlastně já jsem mu poslal, co jsem měl na plánu a mi napsal, co z toho by šlo, co z toho ne, že jo. Tak jsem vzal to, co z toho šlo udělat a přidal jsem k tomu ještě nějaký píčoviny. Zajímavý. OK, píčoviny cením. Cením píčoviny. Tak vlastně zpočátku byla trochu přestřelená představa, řekněme, ale v zápěti jsme se pochopili a on se vlastně dokázal přizpůsobit podmínkám, jaký má a vycházeli jsme z toho, co je a nakonec jsme s tím celkově pracovali úplně v pohodě. Okay. Přijeli s ním prostě 30 lidí, kteří ukázali neskutečně support.
podporoval ho prostě od začátku do konce, kdykoliv jsem jim řekl, že hele, projevte energii, buďte prostě maximálně v hypu, tak oni do toho dali všechno a dokonce i znali text a prostě s tím hypovali celý ten text, jako fakt super. Měl jsem z toho radost. Vlastně já jsem jim napsal na Instagramu, pár lidí jsem obepsal, přidal jsem je do skupiny na Instagramu a tam se vlastně domluvili, nějaký kámoši vzali svoje kámoše a co tady, no, ale jako všichni jsme kámoši se vzali, dohromady. Kámoši vzali svoje kámoše. Ej. Celý to proběhlo skvěle až na jednu výjimku, která mě jako velice překvapila, s jakou drzostí se to vlastně jako mohlo stát. Z něčeho nic prostě slyšíme jakoby cvaknutí, nabití pistole a my jako teda, tak jsme se jako teda začali rozlížet, tam vidím kluka, že tam takhle stojí se zbraní. Každopádně jsme ho museli teda napomenout, že jako určitě není OK mít tu zbraň, ať ji schová, možná ne, to je v pohodě. Říkám, jako to není v pohodě, když seš na cizím natáčení jako vytáhnout zbraň. Já jako samozřejmě nemám problém s tím, když někdo vytáhne zbraně, netočím klipy poprvé, aby mě to jako zaskočilo, že někdo má v ruce zbraň nebo že si přebíjí zbraně, to je v pohodě, ale přijdu za tím režisérem a řeknu mu, hele, prosím tě, je to v pohodě, mám zde zbraň, jenom to vytáhnout z záběru, nebudu s tím nic dělat, koukej, je, není nabitá, prostě nemůžu to vytáhnout jen tak v crowdový scéně, jako tam stát gunou, jako, no to fakt nejsem zvědavý. Jo, no. Ty vole. Asi by tam šlo ještě nějaký dotočení, nějaký momentky, nějaký jakoby jiný prostřehy než rapový, ale za mě v pohodě takhle, bude to mít jeden vibe, takže doufám, že to budu mít jakoby takovou tu pravou energii, že jakoby to nevypadá uměle, ale že vlastně fakt to ty lidi tady feelovali. Asi bych to zakončil. Cením, vole. To tím, že jsem očekával průser a dopadlo to nadmíru dobře a byl jsem z toho vlastně jako na tom místě nadšenej, že fakt jsem se bál, že Drillus bude na tom nejhůř kvůli té přípravě, kvůli tomu, že tam nebude nějaký cit na ty animace a podobně, ale vlastně nakonec se to jako sedlo super. Taky pokornej, jo, úplně klidnej, má kolem sebe lidi, kteří ho podporujou a fakt jako velice ho podporujou, což je důležitý. Super, hodnotím to velice kladně. Super, let's go. Asi podle mě je výherce Drillus. Spíš jako víc. Říkal jsem Tokyo Foku, Drillus nebo Tokyo Foku. Můj názor. Váš názor může být jiný. Chillu, no, jsem s tím spokojený, co jsem tady předve dneska, co se natočilo a jsem si spíš s tím jako jistý, než abych měl nějaký špatný představy o tom. Věřím si, že dneska to bylo po píči a klip je zajebaný, doufám, že se vám bude líbit vlastně celý track a OK, vidíme se. Do píče, já mám vybitý, more! Tím teďka moje role končí, já už jsem všem interpretům dělal momentálně maximum. Ne, neopouštěj mě. Mám, co jsem mohl. Ne. Teďka je to okay, na to v píči. Někom jiným. Teď je to v píči, na někom jiným, aha. Budím s výhercem u jeho výherního videoklipu, kde to bude kompletně v mojí režii a věřím, že vymyslíme něco skvělého, i kdyby to vyhrál kdokoliv z nich, tak si myslím, že by vzniklo jako něco moc pěkného, protože ty karty, které tam byly, tak jsou fakt silný a každý má prostě svůj subjektivní názor a hold někdo musí vyhrát. Ale já jsem na to výherce ready a těším se na něj. Teďka už docela dost hodin, takže já zavolám Nikosovi a Veruna, ať zbalej techniku a jdu domů. Čau, čau. My jsme zpátky v Biofilmu, okay. Vracíme... Dobře natočený, kam. ...techniku, protože všechny klipy už jsou dotočený. Teďka zbývá je... Nikos klasicky v pohodě. ...se stříhat a můžeme je vypustit do světa. A my si do kina, kde se ty jednotlivý klipy budou promítat, pozveme naše Hero Hero fanoušky, kteří rozhodnou o tom, který klip je nejslabší. Nejlepší na bongy, nejlepší na bongy. A nejslabší bude bohužel muset tuto soutěž opustit. Ty ještě píče. Než pustíme dnešní porotu sem dovnitř do kina, aby rozhodla, kdo bude dnes nejslabší, tak mám pro vás dobrou zprávu. Od úterý do pátku vždy v 7 večer na našem YouTube kanále vyjde jeden soutěžní videoklip. Tak se na to mrkněte a my jedeme zkouknout sem do kina. OK. A zdravím i vás všechny, co jste dorazili sem do kina přítomnost. Videoklip
Každý z účastníků měl vymyslet svůj vlastní videoklip, každý měl stejné možnosti. Vítejte na Kmenové radě. Pro dnešek jste našimi porotci. Změníte život jednomu z našich soutěžníků. Okay. Oheň. Okay. Bude to rady. No, děkuji, že jste se koukali, já jsem se koukal. Mějte se hezky, čau.